Dobrý den, před 20 lety jste absolvoval cestu z města, kde vlastně vaše postava už zůstala na tom venkově. Mohl byste trošičku přiblížit, co čeká vaši postavu v tom třetím díle, Cesta domů? No, zjednodušeně řečeno, vlastně výrazné vystřízlivění z ideálů a plánů, které byly před těmi 20 lety. A to je samozřejmě způsobeno věkem, přibývajícími léty a ubývajícími silami. Prostě koloběh, ono je to hezký jaro, léto, podzim, zima, ale časem se to může stát tím nepříjemným, že Ježíšmarja, už je tady zase podzim a dříví, můj bože, a tohle. Jo, takže já tohle to mám strašně rád, protože to považuji za důkaz, že obecně všehomír nebo příroda má pořád nad námi navrh, že člověk si může plánovat, jak si to zařídí, jak to udělá. A pak ten stvořitel jen kouká a říká, hodně štěstí, držím ti palce, ale ty léta ti budu prostě pořád počítat a vyrovnej se s tím. Jo, takže tohle je, ale to je základ veškerých dramat nebo většiny dramat. A jak jste sám naznačil, jaro, léto, podzim, zima, všechno se ve filmu odehraje, což musíte absolvovat i vy herci na place. Bylo tam něco nejobtížnějšího, co bylo nejhorší? Byla léto, teplo nebo zima, sníh, zima? No, tak to budu aktuální, tak vzhledem k extremismu, který v meteorologii nastal, tak samozřejmě ty vedra jsou šílená, protože člověk tam musí vykazovat nějakou činnost, stát klády, být s koněm, ale koně to nebaví, herce to nebaví, nikoho ze štábu to nebaví, koho to baví, jsou komáři, který prostě cejtějí pachy a jdou po nás. Jo, takže to bylo vyčerpávající. Co se týče zimy, samozřejmě nepřišla taková, že by i Josef Lada vyrazil s pastelkama a namaloval to, ale já jsem to říkal od prvního dílu, že se mi líbí ten princip toho natáčení, že je to chronologicky, že se neskáče, ale počká se prostě 2-3 měsíce, až přijde podzim a probarví se listy a nad vodou bude mlhavý opar. Takže to se mi líbí. To je krásný, ale pro vás, pro herce, to zase musí být obtížný, že musíte mít celý rok, si musíte vyčlenit prostor na natáčení. No, je to samozřejmě komplikovaný pro produkci, ale v tomhle je Tomáš Vorel celkem diktátorský typ, že prostě on to dá jako jasnou věc. Jeho smlouva mluví jasně ne o právech, ale o povinnostech, jo? Takže tam je to jasný. A protože ho máme rádi, protože prostě se vymyká standardu režiséra, umělce, tak mu na to kejvneme, reptáme, pokud není přítomen tomu, tak jsme odvážní a pak když přijde, tak už nereptáme a jdeme natáčet. Normální. A natáčení probíhalo v nádherné přírodě, v chráněné přírodě v Rapštejnsko oblast. Jak jste si to tam užíval? Vy máte rád přírodu, jestli se nepletu? Mám hrozně, skoro bych řekl, že je nemyslitelný, abych vůbec tady existoval na tomhletom. Kliše, ale pro mě ročník 57, to je 12 let po skončení druhé světové války, stále šílenější a rychlejší svět. Takže to zastavení, který přináší jako už jenom proud řeky nebo let moudrého ptáka nebo pohyb slunce po obloze, to jsou věci, které člověku dávají jistotu, že ještě něco pořád funguje normálně. Takže samozřejmě, že byly chvíle i na tom natáčení, kdy si to člověk šel vychutnat, ale já myslím, že to chce mnohem delší čas, opravdu. Neříkám nechat si prorůst tělo výhonky, ale jako trošku se tomu pověnovat a zbavit se toho nánosu městského, civilizačního, nevím. Ve filmu je hodně propagováno biozemědělství a tak. Vy sám se přikláníte teda k téhle tématice? No, já myslím, že nasytit planetu v současné době není bez velkofarem a velkochovů i nějakých chemikálií, ale proč ne, pokud je populace bohatá, zvlášť ta naše severní, tak ať si to lidé, to zdraví zaplatí. Já někdy myslím, že tam funguje placebo, ale já, jelikož jsem zažil, jak už jsem zmiňoval, když jsem se narodil, tak já samozřejmě dětství jsem prožil prostě tak, že za první ještě chemikálie nebyly, ale že jsme si věci neumyli a snědli jsme je. Zřejmě díky tomu se ve mně vytvořily protilátky, že prostě já nemám žádnou alergii. Jako mě není blbě, i když s ním zkaženou věc, prostě jsem na to připravený.
a v tom si libuju. A skoro jsem měl až takový puzení občas jako těm dětem mým jako cvrnknout na nějakýho bacílka, jo, aby se připravili, protože nevíme, co bude. To je hezký, budeme žít bio bůček a sádlo light, že jo, to bude super, ale že ono můžou přijít krušný časy a budeme rádi za tamhle hlízu a žužlat kořínky. Nedej pánbu. A po 20 letech, když jste se vlastně vracel na plac, tak těšil jste se víc na ty zvířecí kolegy nebo na ty kamarády? A to mi budou mít kamarádi za zlý. Já, samozřejmě, že jsem se těšil na Evu, na Tomáše, na Bolka, na Tomíka Vorla, který mám strašně rád, mladýho Vorla. Ale samozřejmě, tak jak stárnu, tak musím říct, že jsem nejradši buď to s hodně malejma dětma, který jsou ještě bezprostřední a podobně jako zvířata, jsou zvědaví a mají oči vykulený, ježiš, tohle, jak to smrdí a tohle je, tady je teplíčko a tohle je zima a tohle to a potom zvířata. A prostě já nevím, jestli je to už příznak senility, ale samozřejmě pozorovat to, ležet, neškodit, nerušit zvukem, rádiem, lučnou motorkou a jen se pokusit. Marně, stát se na chvíli součástí nerušivou toho, co je opravdu nejdokonalejší a čemu my se úplně jako komicky, tragikomicky snažíme vzdorovat a panovat a říkat přírodě, jak se má chovat a že žraloci by neměli být v mořích, aby jsme mohli trávit bezstarostnou dovolenou, tak to jsou pakárny. Takže já bych tam, upřímnost, radši bych tam byl sám. A teďkom jde do kin Cesta domů, utíkáte zase z Prahy domů, nebo vás čeká nějaké další natáčení? Ne, já to omezuji, opravdu je to díky tomu, že ta nádražní hospoda mi přináší určité peníze nutné k životu. S tím se pojí vlastně velmi praktická a radostná věc, že s přibývajícími léty, je to známá věc, člověk snižuje své požadavky a potřebuje stále méně a méně. To znamená, život je méně a méně finančně náročný. To znamená, já už to natáčení opravdu nepotřebuju, protože vlastně ten známý obličej už se stal jednoznačnou přítěží v životě, opravdu, to bylo nejhorší, s dětma si člověk nemohl vyrazit nikam, to byly zkažený výlety. A potom samozřejmě nevím už, jak zněla otázka, jestli... Jaký jo, další pracovní příležitost? Práce. No, dostávám, ale třeba pokud bych dostal, pokud bydlím na Křivoklátsku a dostal práci na Černém mostě, tak řeknu, nezlobte se, asi ne, to mi za to nestojí. Je to hrozně hezký být v situaci, kdy člověk už nemusí čekat, jestli ten telefon se rozezvoní. V tom docela musím říct, že jsem zaskočen tím, jak to dobře dopadlo. A můžu si, pardon, a můžu si vlastně, je to maličko nadsazené, ale můžu doufat, že třeba se ozve někdo se scénářem, který je opravdu upřímně napsaný a odpovědně poctivě, a já řeknu olala s největší radostí. Tak o to víc se na vás budeme těšit v Cestě domů, že vás konečně uvidíme v kinech a možná na dlouhou dobu. Tak snad neodejdete před závěrečnými titulky. To se nesmí. Nesmí. Vidět, jinak tady, vás Martin nevidím už. A dolů. Já si úplně napírám. Tady je tam. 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 Tady je t